Tak v tuhle chvíli jsme se shodli s Michalem, že se mi projezdilo tak strašně dobře, že možná zkusíme odjet v top 8, máme na to čas. Takže v top 8 se z kategorii semipro, takže těch prvních 8 si zajezdí Petli, bude to atraktivnější pro vás. V tuhle chvíli tady máme Kennyho z T9, poslední opozdílec, který zpravoval svoje auto, bohužel měl nějaké technické problémy, ale pustíme ho ještě na trať, aby si odjel svoje 3 kvalifikační jízdy. Tak zdá se, Michal vychodil připraveno, ano, můžeme, tak pojď první kvalifikační jízda Kennyho. Jenom připomínám, je to opravdu kategorie semipro, poslední jezdě v kategorie semipro měl nějaké problémy, takže ho pustíme ještě teď na trať, aby si odjel to svoje. A tak Kenny velice pěkně ten zadní oblouk, trefená clipping zóna, hodně, hodně natěsno. Dávaj mu! Teď to je opravdu hodně kontrolná, ty až tam zůstal nárazník, tak bohužel. Tohle nebylo natěsno, tohle bylo opravdu na hulváta. Neřešíme nárazníky. Takže my to tady trochu poklidíme. Jo, je vidět, že se s tím neserem. Kde už teď moc být potom, že? Že teď už moc být po těch těch, vole. Že se mu ani nedivím, že už se naserem. Tak stručně řečeno, ten nárazník je totálně na kaši. Tam to asi zip pásky už nespraví. I když drifteři jsou přeborníci v zip páskování, tam opravdu jim dáte tisíc kusů a oni se vrátí za půl hodiny s barevným nárazníkem se zip páskama. Kenny, my na tebe čekáme a ty takovýhle prasečiny nám tady předvádíš.